Cože, krmí svou fretku? Nebo co je feret? Ty pičo, kámo, ona mu chytla žížalu. Mě by nechytla, kámo, to by neměla tak lehký, vole. Ty bych ji prodal, kámo, ti říkám, odpovědně. Vádi, zdraví vás, Hedy Glow. Právě jsem přišel z gymnastiky, takže jistě vidíte, že jsem spocený jako kunda. Doufám, že se máte skvěle a doufám, že jste taky něco zhubli, špekouni. Protože určitě jsou tady nějaký lidi, kteří skoukání na Fetyho videa, a nejenom na Fetyho videa, celkově na videa a furt žraní u počítače sloustli. Takže kurva, dělejte něco se svým životem. Praskejte plavat, praskejte na gymnastiku. Běžte dělat jogu, ty vole. Běž třeba do čínského nějakého chrámu, vole, trénovat kung fu. Ale dělej něco, ale u toho sleduj moje videa. Kudí vádi. Doufám, že se máte skvěle, jak jsem již řekl. Přeju hodně štěstí u maturit, i když asi jako to záleží na vás, jako spíš, jestli jste se učili nebo jste hráli videohry, parchanti. Já jsem hrál videohry, asi jsem to dal. Ale neberte si ze mě příklad. A dneska se podíváme na Hold My Beer, neboli Podrž mi pivo, já to dokážu, já to zandám, jsem největší šéf, jsem Gandalf, proto jsem tam šel a proto jsem zandal, protože jsem viděl, jak ten vál valil, protože nezavalil. Hold My Beer. Dal bych si máslový ležák z Neštovic, hoši, jako. Drunk darts with your friend, to je hodně dobrý, no. Do ruky. What the fuck just happened? To je kámo. To je nějaký fake, co mu to pustil do hlavy. A ty bych se na něj dívá, jako jenom. To jsi vážně, Petře? Jsi fakt kokot? Mám tě zabít? Víš, jak se to udělal. Co si děláš prdel? Jsem vzal hodně s klidem. Blackout punch, co to znamená? Týka že on se vypne. Cože to je penis? On vypl celý sídliště, borci. On ho zasl. Tak to je úplně na hadry. Já se culí. Tohle přesně vypadá hold my beer, bro. Co dělá jako? Chce opřít, nebo co? Diving this bridge, co udělá? What the fuck is this? Ježiš, někdo je ožralej a jde vzít dort, ty vole, škoda dortu. Oh shit, they're all gonna go out. Ježiš, to je úplně na kaštu, ta Mařka je úplně na šrot, ta Mařka je úplně zešrotovaná, ta Mařka je úplně nahulváta, ta Mařka je úplně na droždí, kámo. Ta Mařka je úplně na droždí. Ta je úplně na droždí. Ty pičo, a na koberec, kámo. Na koberec, rypákem do dortu. To je úplně na drožďáka, ty jsi král. A dobře se rozprat. Ten vršek můžete sněst s lyžičkou, jako. Ženský, vole. Nic proti ženským, samozřejmě. Dět bitch sla... Oh shit. Tak týpek má normálně... vole, hlavu na hovna. Dobrý káočko, hajzle, co staněj šahal, ty vole. No. Trying to impress any everyone. Ty pičo, prostě se borec snaží být nejvíc hustej, vole, ukázat, jak je největší šéf, vole, prostě to nezandá, dívej. Pičo, borec, já stůl, ty vole. Hasaki! Hasaki, kurva! Hasaki, kurva, na multi! Hasaki! Oh, shit. Dobrý, no, tak to jo, ty vole, hlavně, že je v pohodě týpek, co to držel, jako. Týpek s tím mečem ještě, ty vole, nic moc, jako. Nic moc. Borec chtěl zastavit své auto. Ty pičo, hochu, tak ty máš štěstí, ty seš totální jahoda. Jako myslel to dobře, jako no, tak ty, jako ty vole, to je drahý špás, no, to je drahý špás. Auto v prdeli, loď v prdeli, vůbec málem, nohy v prdeli, no to je v prdeli. Jsem profesionál, vím, co dělám. Co to je, hochu, za laserovou zbraň, a jo, nic, to tam blíká. Ty vole, hochu, to má dobrý prout. To bolelo. Hochu, to je ta houpačka, co jsme viděli snad minule, ne? No, to bude ono. Jak on skočí, chytne a chytne týpka a rozhoupne to, akorát jsme to viděli. Z jiného pohledu, holy shit, tak ty se nevysereš, ty vole. ty vole brácho. Ochu, najebal si záda. Ty vole, my jsme jednou byli na jedné party a to bylo taky takový hold my beer, jo. A to jsem šel z pár takových schodků, prostě schodků v nějakým kulturáku, prostě tam bylo fakt pár schodů z pódia, kde hrál DJ a tam byli jenom kámoši, tak jsem šel ty tři schodky, kámo, nebo pět, já nevím, prostě pár, a na tom vrchním jsem, vole, uklouzl a celý ty schody jsem sjel prdelí, úplně. Že zemětřesení po celém a všichni z toho kulturáku mě viděli, kámo. A všichni se mi smáli, víš co, všichni. A já jsem dělal jako, že mě to nebolí, víš co, musíš v té chvíli se zvednout a
pohoda, vole, jsem to zandal, vole, ty pičo, hoši, mě to tak bolelo, mě se chtělo normálně brečet, já myslel, že mám, vole, celou prdel úplně hochu rozmetanou na sračky a musel jsem dělat, víš co, před těma lidma, mě se chtělo plakat, kámo, takže jsem se zvedla, jo, jako jsem si zvedl, jaké triko, a pohoda, protože mě to nejvíc bolelo, nejvíc traplý, kámo. Musel jsem vám to říct, jako, když před všema spadneš, nabiješ si prdel a musíš dělat, že je to v pohodě. No nemusíš, no, ale jako je to takový, víš, cítil jsem se líp. Mhm. Jo, to je velmi dobrý nápad, no, hodit tam nějakou bombu, vy debilové, vy mrskaní. Jste normální dementi, jste normální demoverze, hoši, jste normální demíčka, hochu. Zdrhl bych, kámo, asi, mhm. Debile. Seš debil. Mělo ti to upálit věnec, kámo. Mělo ti to upálit malinu, věnec jsem tím myslel jako v zádeli věnec. Zbavujou se. Máš v sobě 20 pivek. O 6 měsíců později se jdou zbavit, vole, vánočního stromu. Tak kam ho hodíte, hoši, vole? Drž do bičo! Z okna, že jo? Z okna. Logicky. Lidi. Prostě lidi. Byla by hustý, kdyby vyskočil zatím, jakože, nic, by se snažil trefit, víš co, sám. Anime fight. Píšete Naruto. Kage buchi no jutsu! Aha, tak ne, vole, bombu na bradu, to bylo... Týpci. Ne, obráku, neznám už další hlášky, alohomora, ty vole, dělaj, doma jed, kopni. Ochu, tam je kluská podlaha, týpci to vzali ještě hardcore, jako. Zrovna se tam vytřelo, týpci se toho nebojí, ty vole, týpek zakop a dělá, že nic, jsou kokoti. Jo, juicy burger, tak to mě zaujalo, hošánci. Fighting a snake, no, cože? Týpek doma je sedí burci a doma je tady ta hadica, jde k němu, děláš si prdel, to bych se doma je zesral. Ten had k němu doma je jde, kámo. Ty píčo. Tak to bych se zesral, kámo. On na něj netka nalít ten had, ty vole, což burec. Burec ani nezved. Burec ho dává prostě v sedě. Jsou tam na to asi zvyklí, ty vole, to jak tady s muchama asi. Děde s ním do koše, děj, mrdne mu hlavou o stůl nebo něco. Aha, ona ho bolela noha ještě, ty vole. Byl někde v nemocnici s nohou a ještě týpka došlapal, ne. Hochu, tak to bych se zesral, to jako hochu. Ups. Už tomu se radši nesměl, třeba ten nějaký svatý pán, ty vole, nebo něco. Teď je rozhodně dost na šrot. No jako ne na šrot, ale spadl, hapal. Beer karma. Debílku. Jestli to je tvoje auto, tak si to dělej, nám s tím problém. Kokotko, teď si rozbil sám čelní sklo. Debíl. Oh, otvírám studené pivo, hodně ledové pivo, to vybouchne, hochu, to exploduje, to hochu exploduje, to pivo exploduje. Dívej, to se rozsype, to pivo, hochu. Ne? Nebo budeš dobrý? Já bych řekl, že se rozsype. Ne. To je píris. Rozsype, no. Rozsype, to jsem nečekal, to je píris. Jsem snowboard. Co to? Co na to mám říct, lidi, jako? Hele, já bych fakt řekl, že jsme nějaká vesmírná televizní show, že nás dávají každý den non-stop, víš co? Ufouni mají kamery na každý místo na světě a prostě nás čekujou, víš, protože, vole, na tomhle se kurevsky bavijou. Já bych řekl, že nás udělali normálně jako reality show, že jsme prostě vysílají prostě planeta, víš co? Planeta, úplně, reklamy tam práskají. Ach jo, já bych řekl, že jo. Píčo, co to je, ochu? Dobrý vlívaneček. Fuj, to mě až vele divný z toho, to je jak nějaký pohádky, že na to můžeš popsat. Co to má jako, co to je za trávník, jako že to nevalí ven, jako nebo co? Cože, krmí svou fretku, nebo co je feret? Ty pičo, kámo, ona mu chytla žížalu. Ta fretka mu chytla žížalu.
Další had, vole, zničenej. Mě by nechytla, kámo, to by neměla tak lehký, vole. Ty bych ji prodal, kámo, ti říkám o tomhle. Ty vole, vem si, že máš svýho miláčka doma mazlíčka, on tě kousne do jahůdky. To. Mhm. Jo. Ej, co jako kodí, vole? Rozmetám, co dělá, co dělá. Lidi jsou fakt jelita. Já nevím, co na to mám říct, než to, že lidi jsou fakt jelita. Lid. To je nejlíc nápad, no. Aha, tak dobrý, dal to. To je docela dobrý, jo. Tak jsem čekal, že mu to prostě vlítne na vajíce a začnou mu hořet a udělá si chleba ve vajíčku, no. Superman! Píču! Prostě, jako na tohle fakt jde říct jenom lidi. Že to je zajeborec, vole. A jde do prdele. Do toho bych nešel. A chápu, že když jsi ožralej, tak si jedeš takovýhle... Jak šel, vole, kdyby to vám osvobodil, ne? Ožralej týpek se chce dostat dovnitř. Asi jde jako doplnit soudek. Hej, došel mi soudek, borci, dneska hraju naší, vole. Dívej, jak to vám jde mrzkout. Sorry, už to přestanu komentovat, borci, mě to vždycky nutí, vole, k tomu něco takovýho říct. Jo, on jde znova. Kámo, to jsou trošku neprůrazný dveře. O! Oh. A jde vnitř? Hej, co je? Se podíval, to je píris. Kámo, bacha na vája. Ty vole, co dělá? To asi nedáš ještě, no. On si dal cigárku ještě. Nedáš, vole. To je kulkot. Ochu, mě zajímalo se ten tým, jak do prdele myslí, ochu. Podřeš si prdílku. Píča, možná má, vole. Má furt to cíko, chápeš? Mě zajímalo, pro co jde, ochu. Dobře. Furt to má fubi. Nebo tebří, no. Nebo co, ty vole. Otevřino. Tak tady ten pán byl za mě nejvíc. Dámy a pánové, doufám, že jste se pobavili. Zanechte like, budu se na vás těšit u dalšího videa. Přeju hlavně zdravíčko, lásku, mír v duši. A držte si navzájem pivo, chalani. We all addicted to something that takes the pain away. Cause every lesson can't be solved with a simple brain. And being single mothers working every night and day. So kids influenced from environments in which they play. Then add in the environment in which they stay. Ain't safe for them to go outside because of bullet strays. Or drugs and thugs to go apart because